Jo. Jo? Okay. To tam ukaž nějaký, jak jsem myslel. Tamhle máš, jo, ten mobil. Tamhle jo. Tamhle jo. Tady tím sebe máme jen dvě, tak jestli chci ještě. No a ty i ty první, jak jsme všichni jste se chtěli. Nebo ty vás, vydal ty vás možná do toho roce. Jo? Jo, určitě. Hele, Marťo. No? Ty bys mě mohl zkusit vyfotit tu bez petice, tu profilu. Tady, takhle. Pak se budeme fotit bez hlav. Ale předtím tady má každý svoji porci.